No jak je vidět, tak ten poslední upload na YouTube nějak nevyšel. Nebo se tam něco mrví, nevím co. Tak to tam zkusím to ze včerejška dát ještě jednou. Uvidíme. Opět bych mohl tak standardně začít, že zatímco já jdu do práce a v rámci práce budu velmi omezený, protože já samozřejmě nemůžu riskovat z mobilu tu veškerou, prostě ty veškeré možné komunikační způsoby, jako mohu nejenom z nějakého zařízení jiného, ale i vybaven několika desítkami různých síťových propojů, kde jen velmi těžko je možný částečný pakety odhalit a vůbec tu celkovou informaci. A to nejenom, že teďka, když bych byl doma a měl tuto možnost s přípravou různých, ať už řekněme pravdivých nebo neověřených, nepravdivých, jak se to vezme, informací do budoucna, ale že mám ten přístup na obdobné informace z minulosti, které jsem tak třeba před 5 rokama, ale i třeba před 10, 15, 20 rokama, tak nějak do těch úložných prostor různých sítí dal, že na ně mám dneska přístup, přestože ty informace celou dobu nikdo neobjevil, protože to třeba nebylo v ten moment určené pro někoho jiného, ale třeba jenom pro mě samotného. A případně, že bych se jakože rozhodnul poskytnout zase na jiných dalších místech přístupové informace, přístupové kódy na to, aby se na to třeba podíval někdo jiný. Protože říkám, nestojí mi to za to, abych teďka riskoval můj život. A co se týče před kým nebo kým, kdo by mě takto mohl ohrožovat, tak mě nikdy v minulosti nebylo jasné, jako v poslední době, že to největší nebezpečí nejsou žádní mafiáni, jakože ve smyslu elity a bohatí, ale tady tato ideologická sekta uvnitř našeho obyvatelstva, ta pyramida moci, co se týče těch ideologií, tak jasný, tady je v minulosti do současnosti jsou to zastoupeny nejméně 2 ideologie, o kterých snad nemůže nikdo pochybovat, že jsou, řekněme, životu nebezpečné. Nacismus, Adolf Hitler, a vraždění, vyhlazování, jo? Na základě vědomí, na základě myšlenek. A radikální islám, což není až současnou záležitostí, ale to už jde nějak, já nevím, od roku 38. Já to znamená před téměř 2000 lety. Tak to je ta ideologie zase tohoto jiného zrna, že se ty 2 ideologie v minulosti potkali, Adolf Hitler, potkání s radikálním nebo politickým islámem, ruka v ruce, různé prostě úmluvy, domluvy, jo,
A dneska, když už jakože ta nacistická ideologie není, ten Adolf Hitler není, ale přesto je ten politický islám, který tady je těch 2000 let, teda počínaje otázkou židů, což tady nikdo jaksi nevidí, nebo je slepý, nebo já nevím, ale že vlastně tady ta konspirační teorie, jako když to takhle jako definici vezmu, ta nenávist proti židům a hoaxy, dezinformace a manipulace a prostě tyto věci, že to už se táhne 2000 let, při nejmenším, co je to tak archivované. A vždycky se na to někdo chytí a já nevím, kolikrát už jsem to řekl a včera jsem to zase řekl, že ono to vždycky začne nenávistí vůči určité skupině lidí, určité kultuře, určité rase, určitému náboženství, prostě proti určitému druhu lidí, ale u toho nezůstane, protože potom to pokračuje v nenávisti vůči jiným a potom zase vůči jiným. No a jestli se to nezastaví, tak nakonec nenávist sám vůči sobě. Je, že tady ty ideologové, ty sekty, když by všech se zbavili a všechny odstranili, no tak by nakonec ještě začali odstraňovat sami sebe, protože tady tato sekta dementů vůbec nepochopila ten princip tady toho nenávistného systému, tady té pyramidy moci, že nejdříve dělají tu pyramidu moci vůči jiným. No a když by teoreticky ti ostatní nebyli, no tak se začne ta pyramida sama pod sebou propadat, protože začnou ty zlé věci dělat ty členové, ty sekty i sami mezi sebou, prostě přebíjet se, stalkovat se, dělat manipulace a prostě cokoliv, jo, sami mezi sebou a nakonec ta pyramida spadne. Takže to, co vlastně v rámci té sekty, v rámci té ideologie, tady té sektě se vlastně jakože primárně jedná o to být ti páni nad planetou, jo, prostě fakt normální běžní lidé, kolikrát pubertáci, děcka, takže nakonec v té poslední fázi by museli sami sebe prakticky stalkovat, mobovat, napadat, vybírat, zastrašovat. No a otázkou, co by zůstalo na konci, že? Jenomže tady této sektě se to prostě nedá vysvětlit, že ano, začíná to s tím obtěžováním, s tím dělat kriminalitu vůči jiným lidem, ale nakonec to končí právě sami u sebe. Že nakonec sami začnou sebe obtěžovat, kriminalitu jeden vůči druhému a tady tyto věci. No a když mi to ještě nebylo tak jasné, tak jsem samozřejmě nemohl nějak někde nějaké ty informace v této podobě zaznamenávat, ale v té podobě, v jaký mi to jasné bylo. A to, že mi to jasné nebylo, to je si myslím jasné. No tak jsem zaznamenával prostě ty poznatky v takové podobě, v takové formě, v jaký mi to jasné bylo. Nic netušíc, že mi to ještě dlouho jasné nebude. Jo, takže já mám dneska přístup na všecka ta data, ty minulý doby, když mi to ještě nebylo jasné a mám možnost se na ta data, na ty informace, na ty záležitosti podívat dneska znova a z toho pohledu, že už tomu prostě dost rozumím. A zrovna tak dneska k tomu přidávám věci, které vlastně na základě toho mého dnešního chápání už jako více méně jasné jsou, tak ty přidávám k tomu. A to jsou všecko typ informací, kdy mi se třeba nejedná hned, aby se to nutně někdo dozvídal, abych tím prostě informoval někoho,
a někoho obtěžoval, koho to nezajímá, takovýto věci, ne? Ale každopádně zaznamenat, abych v budoucnu na to mohl mít přístup, anebo případně naprogramoval nějakou zveřejňovací rozbušku, která se sama spustí, pokud něco neodsouhlasím, pokud nezastavím tady tento zveřejňovací proces a dokud budu žít a prostě budu to mít v hlavě natolik v pořádku neustále jako dnes, tak mě samozřejmě v žádném případě nenapadne, abych to nepotvrdil a nezabránil tomu zveřejňování, protože co by to stejně nakonec pomohlo, takové zveřejňování, ono by to mohlo uškodit mě, ono by to mohlo uškodit mým blízkým, mým přátelům a to mi za to nestojí. No samozřejmě tady ta otázka, jako a proč by to mělo být jiný, když mě třeba někdo zavraždí, anebo mě klepne pepka, jo, prostě, nebo auto nehada, prostě něco na ten způsob. A mě prostě nebude, jako co se na tom změní v tom myšlení, oproti tomu, když ještě naživu jsou, no tak samozřejmě já nemůžu posoudit, jestli se ty věci změní, nezmění, ale už do toho nemůžu nijakým způsobem zasáhnout, ani v tom dobrém, ani v tom zlém, prostě říct zveřejním, aby se to zveřejnilo, nebo říct nezveřejním, aby se to nezveřejnilo. Jo, takže já, když bych už potom třeba nebyl naživu, tak bych do toho procesu, jestli zveřejnit nebo nezveřejnit a jakým způsobem a podobně, už bych do toho neměl jak zasáhnout, tak samozřejmě to nechám tomu světu k posouzení, že když mi prostě nebude, jo, a pokud do té doby nezměním můj názor, to znamená, já před mojí smrtí ještě neustále mohu určit, jestli se to vůbec kdy bude zveřejňovat i po mý smrti nebo nebude, jo, takže třeba zemřu, něco mě přejede, někdo mě zastřelí a třeba se vůbec nic zveřejňovat nebude, což ale nebude znamenat, že nic z toho neexistovalo, ale prostě, že jsem se ještě za mýho života rozhodnul v ten směr, že mě tady tato planeta může být úplně ukradená a že mě to může být jedno, jestli se někdo dozví po mý smrti, co všecko jsem já už věděl za mýho života, a nebo ne. Jo, prostě to lidi uvidí, že třeba sedít, dejme tomu, vůbec nic nebude. Protože já si taky den ode dne říkám víc a víc, co by z toho lidstva mělo, kdyby se to všecko dozvěděli, co vím. A nebo co jsem věděl, o co jsem zakopnul, s čím jsem byl konfrontován, jako co by s tím asi to lidstvo dělalo. Protože i teďka za současné situace, když jim něco říkám, těm lidem této civilizace, tak mě nikdo neposlouchá, nikdo mě nebere vážně. Ještě dovolí i to, že mě nějaká sekta manipulátorů, dementů, lhářů bude prostě spochybňovat, zesměšňovat, aniž by se nad tím někdo zastavil, proč to vlastně se děje a jestli zatím přece jenom něco není a co zatím asi bude. Prostě já se nesetkávám s lidmi, kteří by ukázali inteligenci v tom, že sami od sebe se budou chtět dopídit, teda kromě tady té mafie, protože ta to samozřejmě dělá, ta mě sleduje na každém kroku, jako takhle obrazně řečené, oni chcou mermo moci vědět, co vím, na jaký informace jsem se dostal, jaký informace jsem si kde poznamenal, ty to samozřejmě se snaží neustále vypátrat. Ale nemají šanci, prostě nemají šanci, protože tou metodou, jakou já to dělám, to se nedá, to prostě nejde odhalit. Pokud já budu, řeknu vám příklad, pokud budu celkový příjem a vysílání a informací s datovými sítěmi tříštit jednak na spousta downlinků a uplinků, tříštit už jenom ten uplink downlink plus veškeré informace už v té konstrukci toho síťového provozu jsou rozčleněné, to znamená, už jenom, že jsou rozsekané na maličké částečky, ale než jsou rozsekané na maličké částečky, tak jsou samozřejmě zaklíčované, potom v zaklíčovaném stavu jsou rozsekané, takhle to na těch sítích funguje, že takhle příjem vysílání
když jsou třeba, já nevím, transit, router, prostě ty sítě, že přijímám a zase odesílám. To, co jsem přijmul, nebylo pro mě určené, je určené pro někoho jiného, tak to zase vysílám. Teďka by se nedalo analyzovat v žádném případě, které ty pakety, které vysílám, jestli jsou ty pakety, které jsem přijmul, tak samozřejmě každý paket, který se přijmul, se algoritmem kryptografie znova jako kdyby zaklíčuje, ale prostě pod jistým dalším jiným parametrem, což z toho paketu, ze zaklíčovaného paketu, což je jenom střípek nějaký ucelený informace, udělá prostě obsahově, opticky jinak vypadající, jinak složený prostě částečku, ze které se nedá, pokud člověk nezná ten princip této manipulace těch střípků, tak není schopen odvodit na příjmu a na vysílání. Které ty pakety jsou právě ty pakety, které jsem přijmul, následně trošku pozměnil a zase odeslal. Prostě se to nedá poznat. A tím pádem se nedá poznat, které ty střípky, co posílám do sítě, a teďka prostě některým z těch uplinků, a těch je poměrně hodně, který je z těch střípků, které jsem přijal, anebo je z těch střípků těch informací, které já do té sítě posílám. To samé, jak když si z té sítě vybírám nějaké informace a zžádám o nějakou informaci, tak se nikdy nedá poznat na tom požadavku do té sítě, že je to požadavek, který jsem prakticky posílal do té sítě já, a ne, že to je tím transferem, tím trafikem přijímutý povel. Prostě se to nedá odvodit. Ale tady tyto věci mám jenom k dispozici, když jsem doma. Ale ne když jsem s jedním, nebo několika, to jedno, mobily na cestě. Takže nemám tady tu možnost. Více uplinků, roztřištění té kryptografické komunikace, toto všechno na cestách nemám. Takže ne, že bych neměl přístup na ty sítě, to samozřejmě mám, ale ne tou formou, jak to mám k dispozici z domu. Takže vždycky, když jdu takhle do práce, tak jsem jako kdyby uříznut od tohoto dění a na druhé straně je tady tato puberťácká a až vysoce nebezpečná mafie, kteří zase budou dělat nějaké ta svinstva, aby moji osobu zneužili jako tu identitu, aby moji osobu tu identitu maximálně pošpinili, aby mě ve veřejnosti maximálně znevěrohodnili, aby docelili toho, že lidi nebudou mít zvědavost se cokoliv ode mě v jakýkoliv formě dozvídat. Třeba ty techniky, jakým způsobem já jsem schopen ukládat v sítích ty informace, které jsou neobjevitelné v té síti, pokud někomu neřeknu, jak a kde to může najít a co na to potřebuje za programy, tak to prostě nenajde. No a když by to poslouchal a ještě se ode mě dozvěděl i ty určitý prostě adresy, řekněme takhle, a mohl se dozvídat různé informace k zamyšlení, teďka ne jakože ucelené informace jako fakta, ale různé prostě souvislosti, různé úvahy, i co se týče různých těch technik komunikace, ovládání lidí, manipulaci lidí, aby se nad tím mohl zamýšlet a mohl to porovnávat s tím, co sám sleduje kolem sebe, aby mohl odhalovat, že i on je myšlenkově manipulovaný, aby se mohl těm manipulacím
takhle, on samozřejmě nemůže tomu světu ukázat, že ty manipulace na něho nefungují, musí hrát to divadlo, jo? Ale aniž by si toho někdo všimnul, odfiltrovat ty dané informace, že ví, ano, toto je ten fakt, ano, toto ví, to je ta čistá manipulace, to znamená, má jenom odlákat, vůbec o ty informace nejde, má ho to jenom prostě zmanipulovat, aby nevnímal ty ostatní informace a prostě takovýto věci. Takže prostě já tady z těchto fakt stovek, tisíc lidí, co tak nějak je na mě nalepených, nebo pro mě za mě, já na některé z nich, ale ve smyslu tě lidi nalepení na mě, ale hlavně proto, aby společně tady s tou manipulátorskou sektou hledali něco, jak mě zase pošpinit, jak mě zase zdehonestovat, jak mě zase spochybnit, znevěrohodnit, jo? Ale ne, že by se skutečně zajímali o to, co je tak nějak kolem mě. Protože jim se prostě nelíbí, že je něco, co nemají pod kontrolou, čemu třeba ani nerozumí, protože mi to opravdu připomíná, nebo připadá, že oni tomu nerozumí. Oni vůbec nerozumí. Jo? Takže oni se ani nesnaží, teďka, co jsem v poslední době viděl, oni se ani nesnaží nějakým způsobem, inteligentně, zabojovat proti mým prostředkům. Já když to takhle řeknu. Oni vůbec nechápou ten způsob, jakým já pracuji. A tak se tomu ani nebrání. Takže oni na jednu stranu se plně koncentrujou na to, aby mě zpochybňovali, aby mě zesměšňovali před veřejností, ale co se týče toho ukládání dat, tak mě v tom se nesnaží ani bránit. Nesnaží se ani bránit. Jo? Prostě jedou jenom to psát o mě lži, jo? Kolikrát o věcech, které samozřejmě vůbec neexistují, o to si oni kolikrát vymyslí, zkonstruují, se stříhají z videí a podobně, ale vůbec neodhalí, co já vlastně, co se týče informací, v zákulisí pro ně neviditelně dělám a že by tomu bránili. Prostě mně to připadá, že to jsou úplně pitomí lidé. No, ale na závěr, teďka nevím, jestli to ještě, ale jo, na závěr, že já opravdu nevidím tu inteligenci, ale takhle, já tu inteligenci nevidím ani u této sekty, u těch parchantů, ale ani u normálních lidí. Já tu inteligenci prostě nevidím. Jo, že oni úspěšně zakryjí před očima prakticky všech tu podstatu, kdo vlastně má tu moc na této planetě, že je to tato ideologická sekta jako základní ideologie tvoření té pyramidy, toho navzájem se mobování, vydírání kolikrát, držení v šachu jeden druhého, aby tady tato pyramida mocí, té základní ideologie vůbec vznikla, tak nikdo nevnímá, že tady vzniká ta pyramida moci. A potom už stačí na základě této pyramidě moci, té základní ideologie, která tu pyramidu umožnila, aplikovat jinou ideologii. Jakoukoliv jinou ideologii. Jo, prostě když se ta ideologická sekta, pyramida, nainfikuje nějakou prostě blbostí,
v rámci té sekty samozřejmě. To není, že přijde prostě nějaká oběť, řekne nějakou blbost a teď se toho ta pyramida chytí a vezme to za své. To taky není, jo? To musí být něco, co musí vycházet od těch ideologů samotných. Ale od těch ideologů samotných přijde sebe větší pitomost a infikují do tady té pyramidy moci tuto pitomost a netrvá dlouho a celá pyramida moci je tím ovlivněna, naprogramována. Jo, si vezměte základní ideologie a potom někdo přijde s myšlenkou nacismu a tady tu pyramidu ideologie nainfikuje myšlenkou nacismu a budování nacismu na základě té už existující pyramidy moci, která přinejmenším na začátku programování nacismem existovala a do vzniku druhé světové války jim stačilo 6 let. Programování té ideologické pyramidy myšlenkou nacismu nebo ideologií nacismu trvalo 6 let, než bylo to celé obyvatelstvo natolik infikované, prostě ta pyramida moci, to obyvatelstvo natolik infikováno, že byli schopni jít do druhé světové války, aniž by se kdokoliv takovým způsobem tomu bránil a mohl tomu zabránit. Prostě ta ideologie moci, to je teďka je to vloženě ukázka. Jo? Ideologická pyramida moci. Jakože to teďka ta základní, jo? Ta základní ideologie, která umožňuje vytvoření ty pyramidy moci. Ještě bez obsahu typu ideologie nacismus. Nebo ideologie politický islám, nebo ideologie jakákoliv jiná. Tak teďka je základní pyramida moci, ta základní ideologie. A teďka, když přijde nějaká ta vrstva jedna, nebo vrstva dvě, ideologie, infikující teď už tu pyramidu moci, ty základní ideologie, tak není možnost, není prostředek tomu jakkoliv zabránit, aby ta pyramida moci nebyla infikovaná tou druhou ideologií, protože do protivky není porovnatelný prostředek. Jako třeba pyramida v pyramidě, jakože jiná základní ideologie moci, například dobra, lásky, protože tato pyramida není, která by mohla konkurovat s tou první pyramidou, ideologickou pyramidou moci, která je infikovaná tím zlem. A tady už máte vlastně vysvětlení, proč proti tomu zlu to dobro nikdy nemůže vyhrát. Protože zatímco to zlo je v prostřednictví takové mocenské pyramidy, ideologické pyramidy, jo, prezentováno, prostě ta pyramida moci, ta základní ideologie, ta pyramida moci je nainfikovaná tím mocenským, nenávistným virem zla, totální kontrola, jo? I když ta totální kontrola už je sama o sobě ta první ideologie, ta pyramida moci, že vůbec ta pyramida je. A teďka, zatímco to zlo jako parametr je infikováno do tady té pyramidy moci, tak to dobro právě není. Já neříkám, že by to tak mělo být a že by
To dobro mělo být taky v mocenské pyramidě a mělo té mocenské pyramidě zla konkurovat. To neříkám. Já jenom říkám, že právě proto, že to dobro není zrovna tak, jako ideologie nějaké pyramidy moci dobra, pyramidy moci lásky, pyramidy moci přátelství, jo? A obrany prostě té skupiny lidí, tak vlastně pyramida moci má vládu nad světem, jo? A ostatní, co nejsou součástí té pyramidy moci aktivně, jenom jako oběti, a nevytvořili si konkurenční pyramidu moci toho dobra, tak vlastně proti té pyramidě moci zla nemají vůbec žádnou šanci. To je právě to, co si spousta lidí neuvědomuje, co jsou furt naivní, že dobro zvítězí. Ne, tisíce let dobro nezvítězilo, protože to vždycky byla nevědomost o té pyramidě zla. A abyste vy, naivní idioti, nevěděli, o čem tady vlastně to je, že je to o pyramidě, ideologické pyramidě moci infikované ideologií zla, abyste to nevěděli, tak si tato ideologická sekta zla na vás vymýšlela různé věci, aby vás odlákali od pravdy, aby vás svedli z cesty poznání, z cesty chápání základního problému. No a v dnešní době jsou to různé ty mezi vás vyházené dezinformace a hoaxy, které se vám líbí, které šíříte, nad kterými se vůbec nepozastavíte, které vůbec se nesnažíte nějakým způsobem rozložit a pochopit. Jo? A to je přesně ono. To je přesně ono. Tato pyramida moci si s vámi může dělat úplně cokoliv. Protože nikdo z vás není schopen tento fakt pochopit. Takže oni přijdou na vás, za všecko můžou jakože Židé, za všecko můžou oligarchové, za všecko můžou banky, za všecko můžou peníze. A oni vás tady těmato dezinformacemi, jo, nebo polopravdami infikují, abyste se nezabývali ničím jiným, už vůbec ne podstatou problému. A vy ukazujete, co jste za proti této ideologické sektě neinteligentní lidi. Vyloženě neinteligentní lidi v porovnání s inteligencí, průměrnou inteligencí každého z té sekty. Jo? Samozřejmě, že průměrno, protože těm ideologům v té sektě a integrovaným, ještě ne sice možná ideologům, ale prostě už obětem, ale součástí té sekty, to jsou ti, co jim to taky není jasné, jak ta ideologická pyramida funguje, anebo že vůbec existuje. Spousta členů tady té ideologické sekty ani neví, že jsou součástí této ideologické sekty, této ideologické pyramidy, takže nemůžou ani chápat, o čem třeba mluvím, když by to takhle slyšeli. A konspirační teorie a plá, že by se řeklo, protože nechápou ten problém. Takže ani v té pyramidě moci všichni neví, že jsou součástí pyramidy moci. Že oni jsou ta vyvolená sebe, vyvolená elita světa. A nikoliv ti nejbohatší. Ti takzvaně nejvlivnější, ti, co si takzvaně můžou všecko koupit. Ne, to jsou maximálně, a ne všichni, ale maximálně na špičce ty pyramidy moci. Maximálně. Víc nemůžou být. Ale oni tu pyramidu moci nemají pod svou kontrolou. Možná mohou přijít s dobrou novou myšlenkou, s novou ideologií, a doufat, že
ta ideologie je prostě, že se ta pyramida moci zla s tou myšlenkou, s tou ideologií budou identifikovat a že ji vezmou za svou a začnou ji praktikovat a tak dále. Ale to taky není jasný, jestli je to natolik zlá ideologie a že si to ta pyramida zla takhle vezme. To taky není jasné. Takže tady ti to na té špici té pyramidy, ti nejbohatší, oni mohou jenom doufat. Oni mohou jenom doufat, že se ta pyramida moci toho blbýho obyvatelstva, tady ty sekty, ideologické sekty nikdy nezboří. Že prostě to dobro nebude nikdy schopno rozložit tuto pyramidu zla, protože to dobro ani neví, že tato pyramida zla existuje. Protože to mají za blbost, protože tomu nevěří. A tudíž ani se tím nezabývají, jakým způsobem tuto pyramidu zničit, protože oni si ani nepřipustí, že něco jako takováto pyramida moci vůbec existuje. Takže proti té pyramidě automaticky taky nic neudělají. Ano, oni bojují proti špičkám na vrcholu té pyramidy a myslí si, že ti ovšem rozhodují, že ti všechno řídí, protože nechápou systém, neví pravdu. Takže nahoře maximálně se docílí k výměně těchto figurek. Ale to nic nezmění na tom, že pod těmato figurkama jsou tady ty mocenské pyramidy, proti kterým oni ve skutečnosti nic neudělali. A tím pádem se maximálně na vrcholu ty mocenské pyramidy vymění pár šašků, ale mocenská pyramida ty šašky umožňující zůstane. A to je to, co nikdo nechápe. To je přesně to, co nikdo nechápe. A tady ti to mobeři, stolkeři, Malešovci, Lumikáti, Kubíš, jo? To jsou jenom součást této sekty, součást této mafie. A je jí hodně, to není jenom tady ti. Jo? To je jí hodně, po celém světě je hodně takovýchto kybernetický terorismus gangů. A to nejsou všecko boháči, to nejsou všecko mafiáni, to jsou kolikrát děcka, který si utahujou z někoho až kriminalita, a to za plné podpory kriminální policie, protože i ta kriminální policie je prakticky součástí této pyramidy moci, této sekty, této ideologické sekty. To není jako, že by to byla policie, která tady jde proti organizovanému zločinu, mimo jiné organizovanému zločinu této mocenské pyramidy. Ne, oni jsou součástí té mocenské pyramidy. To dobro, ti nic nevědoucí lidé, ti nemají žádnou policii. Ta pyramida moci vlastní tuhle tu policii, takže ta pyramida moci diktuje té policii, co bude a co nebude. A proto taky nemůžete počítat, že by vám ta policie a ty soudy, kdy a právníci, že by vám vůbec kdy mohli pomoci. Jakože oni můžou bránit, jakože pokud jsou mezi něma dobří lidé, oni mohou bránit, jakože brzdit ten proces proti vám toho zla. Ano, to brzdit mohou, ale oni to nemohou zastavit. Oni nemají tu moc to zastavit. Pokud ta mafie jednoho dne proti vám začne jít a je rozhodla jít až do konce, ať buď spacháte sebevraždu, nebo vás nějaký jiný idiot zavraždí, tak prostě ta mafie nepřestane, dokud nejste mrtvej. Nepřestane. Prostě jakmile jednou se tato mafie na vás nalepí, je to konečná. Do vaší smrti jedno jaké, ta mafie už vám v životě nedá pokoj. Prostě bude vás ve veřejnosti špinit, pod vaší identitou budou dělat Bůh ví co. Prostě toho se už v životě nezbavíte. Já znám spousta lidí, kteří díky Bohu jsou ještě naživu,
A mají to několik desítek let, tady to tento teror. Já to mám 5 roku teprve, jo? Nebo 5,5 roku, jo? Teprve. Ale znám se s lidmi, kteří to mají 40, 50 let, tady tento psychoteror. Prakticky celý život mají tento psychoteror. Spousta z těchto lidí jsou Židé, ale neříkám to proto, abych řekl teďka Židé, ale říkám, že i Židé, a nemyslím teďka na mě, ale spousta Židů jsou oběti tohoto psychoteroru. Takže když mě někdo přijde s tou takzvanou Judenverschwörung, jakože za všecko možou Židé, táhněte s tím do prdele. Tady ta pyramida moci obsahuje samozřejmě i Židy, ale to nemá s tím co dělat, že to jsou jenom Židé. Součástí této pyramidy moci je spousta Slovanů, Čechů, Slováků, Poláků, Rusů, Ukrajinců. Taky jsou mezi tím muslimové. A proto je taky tak jednoduché udělat ten politický islám, že z těch muslimů, kteří prostě nejsou praví muslimové, nevěří tak v Aláha, aby šli někoho zavraždit. Jo? Taky se s tím nedokážou ztotožnit, proč by ve jménu Aláha měli někoho vraždit. Takže nejsou plnohodnotní muslimové, protože kdyby byli a někdo jim řekne, toho musíš ve jménu Aláha zabít, tak by šli a ve jménu Aláha toho jiného člověka zabili. Takže islám sám o sobě je tady tenhle ten problém. A stačí už jenom, aby ten člověk se stal skutečně 100% pravým muslimem. A někdo mu řekl, toho běž zabít ve jménu Aláha. Boha tě to stačí. A ten člověk jde a toho druhého zabije. Protože je to ideologie. To není ani náboženství jen a pouze. Je to prostě ideologie zla. Ale i přesto jsou tady obětí té pyramidy moci i muslimové. Jak jsou muslimové uvnitř té pyramidy moci, jako téta, jako činitele, jako prostě činitelé zla, tak jsou i těmi obětmi, v případě, že to nejsou praví muslimové. To jsem říkal, že pravý muslim musí zabít. Ve jménu Aláha musí zabít, když mu někdo tohle to řekne. Jo? A ten, kdo odmítne, tak není pravý muslim. Když odmítne ve jménu Aláha někoho zabít. Když ho to prostě nezajímá. Nic, já už to budu muset skončit.